a protože se to album jmenuje Láska, smrt a špína, tak ty písničky, co jsou na něm, jsou taky o lásce, o smrti a o špíně. Možná bych to mohla trošku vysvětlit asi. To mě napadlo vlastně proto, že láska a smrt jsou dvě nejzásadnější témata v umění obecně. A podle mě ta špína, to je všechno to okolo. A následující písnička se jmenuje úplně stejně.